zastavovat. Všichni víte, že existovalo od roku 2003 a to se přidali na úřadu vlády nebo na ministerstvu životního prostředí. Přešla mezi ministerstvo životního prostředí a úřadem vlády několikrát, bylo vždycky na tom vědět, nakolik zrovna agenda udržitelného rozvoje má nebo spíš nemá politickou podporu. V roce 2014 z iniciativy Vladimíra Špidly, kterého v tom podpořil pan premiér Sobotka, došlo k tomu, že agenda udržitelného rozvoje se opět ocitla na úřadu vlády. S tím, že by jí měla dát dána dostatečná vážnost a stala se tím premiérská agenda. Usnesením vlády je udržitelný rozvoj teď asi 3 měsíce nově agendou, kterou má pod sebou přijmout pan premiér. Co si myslím, že dost podporuje radu vlády, je skutečnost, že vznikl útvar oddělení pro udržitelný rozvoj, který má v současné době 7 pracovníků. Když se na to podíváme, tak to je dost zásadní posílení té agendy ve státní správě. Výhodou je také, že po to, co začal platit služební zákon, tak tenhle ten útvar je, můžeme, služební zákon samozřejmě není 100% stabilizační, ale můžeme si to toho říci, že udržitelný rozvoj jako agenda státní správy zůstane prostě na místě, už bude součástí dlouhodobě. Co je hlavními úkoly toho útvaru, který mám tu čest vést na úřadu vlády, je jednak je to taková, bych řekla, činnost osvětová, a sice snažíme se vysvětlovat, že udržitelný rozvoj nelze vnímat pouze z pohledu environmentálního pilíře. Snažíme se vysvětlit, že udržitelný rozvoj musí stát na třech nohách, to znamená, že musí zahrnovat i aspekty sociální, ekonomické, což samozřejmě se dokážete představit, že z toho pak dělá už skutečně, jak to říct, agendu ještě s trošku jiným mocenským nárokem, ale věřím, že to je jako jediný způsob, jak si zacházet. A snažíme se vytvářet podobně jako místní agenda 21 na lokální úrovni, se také dívat na centrální, na koncepty pro centrální státní správu, na něco, co bychom mohli nazvat praktickými nástroji, jak to samozřejmě. A posledním asi největším úkolem naším, který máme splnit do konce příštího roku, to je 2016, je aktualizace hlavního strategického dokumentu v oblasti udržitelného rozvoje, což je strategický rámec udržitelného rozvoje, jistě mnozí z vás se s ním setkali. My jsme si dali ambici pro ten nový strategický rámec, že bychom strategie ve veřejné správě velmi často mají ten problém, že spíše než že by zachycoval nějakou vizi do budoucna, tak vlastně představují nějaký maximální konsenzus v té době, to, co si ty rezorty zpravidla, které velmi silně mluví, samozřejmě do tvorby strategií jsou schopny představit to, jak mají rozložené své představy, vlastně to spíš než nějakou vizi to nabízí představu o tom, jak právě vypadá status quo. My se to snažíme v rámci aktualizace strategického rámce udržitelného rozvoje tohle překonat. Právě proto používáme metody Foresightu. A jsem moc ráda, že tady paní Harmáčková popisovala ten projekt a určitě se s ním ještě spojím, protože to je velmi inspirativní. Takže metody Foresightu, scénáře, participace, zapojení odborníků a konzultace s rezorty, ale ne taková, aby mohli ten proces aktualizace. Takže takhle asi k úkolům a možná na závěr bych řekla, že pokud chcete vidět něco z naší činnosti, tak nás najdete na webu, na stránkách www.udržitelný-rozvoj.cz. Jenom taková vtipná věc, že když jsme se snažili získat doménu udržitelný-rozvoj.cz, tak jsme zjistili, že jí vlastní Antonín Poláček, což nás velmi těší, ale kupovat jí od něj nebudeme. Takže tam najdete články právě z oblasti všech tří pilířů, také informace o radě. A konečně, co se podařilo také obnovit od minulého roku, je Fórum pro udržitelný rozvoj, kam se snažíme každý rok dostat zajímavého zahraničního hosta nebo hostku. A tento rok termín vypadá, že bude 30. listopadu 2015. Takže nás určitě vám pošleme pozvánku, až bude v Ukrajině. Takže tolik úřadu vlády o udržitelném rozvoji. A tím, že během diskuze